Ahoj, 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 zdravím vás z Minecraftáku, dalšího dílu našeho Skybloku a jak vidíte, hrál jsem trochu mimo kameru, hlavně jsem teda hodně čekal, až mi tam dojede tráva na ten ostrůvek jsem rozšířil, dal jsem kolem něj ohrádku a stala se krásná věc, spawnily se mi tam zvířátka, mám tam jedno prasátko a jedno ovečko. Pokud neslyšíte zvuky, tak já přijdu tady blíž k mobtrapce a slyšíte, jak tam se mobové mobujou. Další věc, co jsem si připravil, je tady ta ohrádka. A taky jsem si dal vodu tady dole do toho bazénku, aby jsme mohli, a to můžeme už konec konců udělat teď. Normálně, co mám v plánu, je to takhle podkopat. Tady to, tyhle ty první dvě nepotečou, protože je tam led, ale nějak jsem zjistil, že ačkoliv jsem čekal dlouho, tak se led udělal jenom takhle v těchto těch dvou, tak možná, že ten sněžný biom už tady v těchto těch dalších blokách není, takže já to takhle podkopu a teď si říkám, že to neudělám ještě teď celý, poněvadž já udělám nejdřív to, co jsem chtěl udělat, a to je, že půjdu sem, vezmu si do ruky tadyhle wheat, otevřu si branku a řeknu, ovečko, pojď, no, pojď za mnou, pojď, poběž, tak, šikovná, počkej, já tady zavřu branku, počkej, ne, aby si spadla dolů, pojď za mnou, pojď, jdeme, ňu, pojď, buži, pojď, ne, a co teď ti ukážu, že nemám nic, tak ho tebe trochu šoupnu, tak, a teď ukážu vám tohle, a no teď už se ti to líbí, tak pojď, no to víš, že jo, pojď, no, počkej, abys nespadla do bazénu, ale to asi nevadí, viď, pojďme, pojď, no, pojď, no, puťa, to se dělá na slepice, viď, ne, no, ovečky, tak pojď, tak, a teď pojď takhle sem, pojď, no, pojď do branky, pojď do branky, no, šikovná ovečka, pojď do branky, no, tak, no, a je, no, ty jsi šikovná holka. Tak, a důvod, proč jsem ji zavřel sem, je ten, aby jakoby tam se udělalo spawnovací místo na další zvířata. To jsem ji teď udělám s tím prasetem, akorát, že na prasátko samozřejmě mám mrkev, kterou jednu s ním rovnou, když už ji mám v ruce. Tak, hello Mr. Piggy, come. Pojď, no, šikovný prasátko, tak jdeme, pojď prasátko, pojď. Pojď, pojď tam k paní ovečce, no, to víš, že jo. No, ježiš, já jsem tam zapomněl, že tam mám ten a přesto jde utéct. Ha. Šup, vlez dolů, vlez, vrať se. Ty ovce blbá, pojď. Tak, teď se mi to nějak laglo. Tak, a už tam nepůjde vlézt. Prase, pojď, prase. Tak, a teď takhle tudy, pojď, šikovný prasátko, no na první pokus, ty jsi šikovný prasátko. Tak, tady už tohle nevyskočí, snad, jestli by ještě mohli, tak tady dáme ještě takhle ploty, takhle. To jsem nechtěl, ale to nevadí. Ježišmarja! A teď budu doufat, že se mi tady zase něco spavne, tady na té mý trávě. Mám to tady pěkně osvětlený, mám tady krásnou travičku a my jdeme teda udělat co? Jo, zapomněl jsem udělat a já tady nemám otevřený teď ty úkoly, takže nevím kolik. Stone buttony jsem neudělal, ale stone mám ještě, takže uděláme butonky a myslím, že jich je 10 nebo 20, teď nevím, počkej. Tak uděláme 20, to je jedno. 20 butonků. Tak, to nám tam, pak když jsem vyplňoval toto, tak jsem si všiml, že nám tam chybí. Takže 20 butonků. Máte nějaký pavouky tady? Nemáte, jo? Tak výtečně. Ach jo. Jak já vás nesnáším. Mě to ani nebaví, tyjo. Možná, že co kdybysme? Dáme zvuk třeba jenom na 4. To nebude skoro nic slyšet, ale to nevadí. Hlavně, že nebudu slyšet ty potvory. Jo, a ještě... Počkat, já si tady... Musíme udělat gold ingoty. Hele, dejte mi sekundičku. Já tady otevřu akorát... popisek... svýho posledního 13. dílu toho a
Jenom se koukneme, co máme tady za úkoly, abych jsme je mohli splnit. Tak, to jsem se měl otevřít předtím. Takže musíme udělat samozřejmě gold ingoty, dva už tady mám a máme už udělat celkem pět, což my klidně je, uděláme jich víc. Ingoty se dělají tak, jo, to se dělá takhle, jo. Jako blok se dělají ingoty. Jo. Takže 8 jich budu mít celkem, ne, ještě udělám ještě víc, jich zvládnu udělat, že jo. 2, jo, takže ještě 2, tak máme 10 gold ingotů. Já si je dám nahoru do toho, tady do bedničky, do naší úkolové bedničky, no tak vylez nahoru ty. Takže máme další ty. Dobře, dám jich tam jenom pět, protože na úkoly má být pět. A kouknu se kolik těch butonů, stone butonů, tady mám 10 stone butonů, takže si můžu tady 10 použít na... na co je použijeme? Máme 10 butonů. Dveře, tam uděláme zvenku otvírací dveře na buton. Tak, hele. Ráda, co? Takhle všechno... Jo, hele, to mám krásně, paráda, mám butonkový. Co ty tady děláš, frajere? Ty jsi nám přišel od portálu, jo? Co zvířata? Nic novýho? Divný. No nic, doufám, že to bude fungovat. Tak, co tam máme dál v úkolech? Samozřejmě vlnu. Jo, hele. Ne, tady je kyblík, ale tadyhle jsou tři iron ingoty a já si vezmu dva. Haha, a víte, co si vyrobím z dvou iron ingotů? Nůžky. A můžu stříhat ovce, ale tu teď nemůžu stříhat, protože ona se nemá čeho najíst, takže asi nedoroste, že jo? Je to tak. Asi nedoroste, co, když se nemá čeho nakrmit. To je jedno, tak já ji pak když tak můžu vrátit na trávu, ale no jo, já jsem to udělal mrkví, sorry prase, tebe ostříhat nemůžu. Tak dáme si nůžky třeba sem, to nevadí. Vlnu, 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 jak to vypadá krásně ty butonky, co? Sem nechoď, pigmene. Tak, 55 vlny. My potřebujeme, kolik vlny? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 90 vlny. A pak ještě různé barvy. Ho, to bude zábava. Takže ještě potřebujeme hromadu, hromadu další vlny, takže budeme muset asi trošku pavoukovat. Nasbírej 10 enderpearl, 10 chlebů. Jak to vypadá tady s těma? Pigmen nám hlídá úrodu. No, chleba, chleba. 10 chleba. Máme 6 chleba. No, tak to je pořád celkem dobrý. Jo, já jdu dodělat to jezero. A uvidíme, jestli... Já už ho tady vlastně můžu takhle dodělat odtaď, že jo, ze zhora. Ono se to bude trošku líp dělat než ze spoda. Tak, tohle jsou... Tak, a teď to dřevo. Šup, šup, šup. Šup, no a... Tím se nám udělá krásný jezero, v kterým jednak můžeme rybařit. A hlavně doufám, že se mi v něm splnou nějaký chobotky. Chobotky chobotnicový, aby jsme měli černou barvu, protože jinak netuším, jak splníme některé úkoly. Ty se koupeš, pigmene, jo? Jsi šikovnej klučina, to víš, že jo? Doufám, že se despavneš příště, až to pustím, ten skyblock. Nechci se tady s tebou otrávit, teď tě omylem seknu sekerou a ty mě rozsekáš na kusy. Mimochodem vidíte, o 47 levelů, to je tady s tím obtrapky. Strašně, když člověk nemůže enchantovat, tak je nemá za co vy to, za co vyměnit. No, běž pryč z té vody, běž, já to tady akorát takhle budu to dodělávat, takže to se mi akorát hodí, že paš pryč. Tak, jo, ještě se budu muset zbavit těch žebříků, no vlastně nebudu muset se jich zbavit, že mi to nevadí, že tady v rohu je ten takový ten. Tak pozbíráme tady věci. A teď se můžeme pěkně nadechnout. No, paráda, mám, vidíte, mám takový bazének i se vzduchovou kapsou. Takže kdybych se to chtěl koupat a neuměl bych plavat, tak se můžu chodit nadechnout hezky. Blbost, co? Jo, no takže, a tady nad tím teda budeme muset udělat nějakou stříčku. To nejde takhle udělat, co? Jsem si myslel. Šup. Pojď sem, ty tady nebudeš, pojď ke mně, pojď. Jedna, dva, tři. No tak, řekl jsem tři.
A s čím uděláme stříčku? Máme dost dřeva, jsem si taky trochu pěstoval tam na tom, že vyrostla ta tráva, tak jsem si tam udělal nějaký dřevo a já bych mohl teda vyrobit half bloky. Já mám jediný crafting table tady, jo. Okay. Tak, fail. Takže, crafting table a jdeme vyrobit dřevěný half bloky. Kolik jich uděláme? Uděláme jich třeba půl staku. To je víc než půl staku, že jo? 64, takže půlka je 32 a máme 36. A uděláme takhle střechu. To sice vypadá trošku divně, ale našim účelům to zcela jistě postačí. Musím dát bacha, abych na konci nespadl, tady to pěkně klouže po tom ledu. Nope, čak testa. Šup, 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 šup. Tak, šup, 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 šup. No, já bych to tady mohl takhle skopnout, co? A udělat to spíš takhle. Tak, to by asi lepší, než takhle, když to visí ve vzduchu a nikam to nevede. Šup, šup. Okay, tak takhle. Aha. A konec konců tady bych si to mohl nechat a dát tady takhle ohrádku, abych náhodou třeba nespadl, znám se, že jo. Mimochodem, to jsem si všiml, to jsem si ještě nikdy jsem to neskoušel, že když máte takhle tenhle ten plot a dáte na to torči, tak hele, paráda, co? Tak, teď to můžeme rozbít a udělá se nám z toho komplet voda. Akorát, že když to rozbiju torčí, tak se ta voda neudělá. Aha. Co je? Fail, mě se led nerozbíjí na vodu. To je velice zajímavý to, jsem netušil. Asi pod tím musí být ten, aby se to rozbilo na vodu, co? Asi pod tím musí být blok, no to nevadí. Stejně můžeme, nemůžeme se tady nabrat, ne? Ne, nemůžeme. OK, tak se můžeme brát tady aspoň. Aha, jak pod tím není toto, tak to není, To je hloupý. Ty jo. Takže co já udělám? Já si asi něco udělám, hodně si ublížím. Ne, uděláme, co? Změň se, no. Uděláme si třeba tady takhle šupky, šupky, vypadni. Tak. Nabereme vodu, dáme ji sem, nabereme druhou vodu, dáme ji sem a máme nekonečný zdroj. Je! Nekonečný zdrojík, ale nesmíme brát z kraje, ale z prostředka. Teo, dej se vod. A, ne. Musíme udělat strop. Hop. Šup. Šup. Jo, to je paráda. Přesně takhle. No, to je jedno, taková mutantní střecha. Ale my hlavně potřebujeme to nějakým způsobem tady dořešit. Což ještě bude asi zábavička. Ne, zprostředka ber. Já si pod tím budu muset. To se mi nechce dělat, to udělám ještě mimo kameru. Ale proč se mi to nespojilo další zvířata? To je mi trošku jako líto. Jako myslel jsem, že když se tam spojily ty dvě, takže by mohly ještě jako další. A oni jako se nechtějí. Nechtějí, nechtějí, nechtějí. A tady mám nahou ovci. No to je jedno, jdeme pokácet kaktusy, protože musíme vyrobit na úkoly zelenou barvu a taky budeme potřebovat na obarvování vlny. Jsem hrozně zvědavý, jestli se teda někdy povede, aby se mi teda spawnul v tom rybníku ta chobotnice. Kolik mám? Počkej, udělej 10 zelených barev, to splním tady z tohohle. Tak, 10 zelených barev a taky mám udělat ty Jack-o'-lanterns a těch mám udělat kolik? 10. Takže 9, 10 a
Velice jednoduše, takhle dáme šup. Tak, máme 10 těch. Tak, a dáme je sem, další úkol splněný. Tak co, jdeme si trošku zařádit s mobama. Pavouka potřebuju hlavně. Tak, hele, dvě vlny, paráda. Tady je taky nějaký pavouk? Není. Čau kuci, tak co byste řekli tomu, bych se s vámi takhle trošku zalaškoval. No jinak, jak vidíte, tak už nám těch úkolů za stolik nezbývá. Jo, ty cedulky jsem neudělal, že jo? Nebo udělal? Já jsem udělal cedulky a neoznačil jsem si, že je mám udělaný. No jo, jasně. Co to bylo za zvuk? On asi bouchnul creeper. Bych si tak směle... Oh! No! What? No! Ježišmarja, top! To bylo hodně drsný. To by asi mohl creeper. No! No! OK. Co teď? Potvory padají dolů a umírají. Co když jsme to udělali takhle? Jo, to zavřu a pak se tady pokusím opravit. Co jste koukali, co zvířata? Na vás napadalo 50 potvor. Hele, zalez zpátky do ohrady. Šup. Ovce, nemám vlnu, takže tě budu muset trochu popošoupnout. Šup. Šup do ohrady. Já jsem myslel, že vidím chobotnici. A ono prd. Řekl jsem, do ohrady. Tak počkej, ještě čouknu takhle trošku. Šup. Tak, vidíš, že to jde, když se chce. Ne, ne, ne. Zpátky do ohrady, zpátky. Tak, zůstaň v ohradě, uklidni se, jsem tě jenom jednou. Od ty ovce, dívo těch dveří pryč, slyšíš? Já jdu ven, ty nejdeš ven. Jsem tě jenom jednou šťouchnul, tak se nezblázni. Tak, trapku opravit, no ježišmarja. Vodu tady zprovoznit a já přemýšlím, že asi teda budu udělat. Jak to udělat, tyjo, aby ta voda, že bych to udělal jenom hluboký dva, to jezero. To by se asi dělalo nejlíp, co? Ale jak to udělat, aby to fungovalo dobře, ta voda? Jo, tak to nevím, to ještě si musím rozmyslet. No, každopádně, to jsem chtěl říct je, že pomalu a jistě dokončujeme úkoly. Jo, jsem si všiml, že nemám označený ty, co? Že jsem udělal 10 cedulek, nebo mám to označený? Jo, mám. S tou butem jsme udělali dneska, gold ingoty jsme udělali dneska. No a pak tady máme takové věci jako 10 sněžných golemů. Ježišmarja, to se mi nechce, ačkoliv není to... Kde je sněžný golem? Co se s ním stalo? Tady byl sněžný golem. Není to problém, že jo, jako sněhu mám dost a mám tady i farmu na pumpkiny, takže mám dokonce i 9 hlav, takže teď vyroste 10. Takže to není problém, to uděláme. Upeč 10 ryb, nachytat ryby, to není taky problém. Tam jsem to plní, toto. Nachytat ryby není problém, co dál není problém. No, udělat jako vlny typu červená, žlutá, růžová, zelená a oranžová, to je v pohodě, to zvládneme udělat. Horší to je s tou černou, šedou a světle šedou. Na to potřebuje to černý barvivo. A pokud se nám nepodaří tady, aby se nám spavnuly ty, tak to já uvidím. Já zkusím jít, myslím, že bude trošku dál, takže zkusím jít třeba tady na tenhle ten ostrůvek. A jak samozřejmě mimo kameru, také se otevřu inventář, jo, a můžu se na něco koukat třeba, nějaký film nebo něco a avkovat tady, hele, jak už z toho lezou, z toho komínek, jak se nemůžou vejít, ne. A zkusím vyčkat, jestli se mi tam třeba nespadne nějaká chobotnice, ale spíš myslím, že nejdřív asi to jezero zkusím ještě opravit do nějaký podoby, jako aby tam ta voda netekla, protože vidíte, že ona tady teče a to je blbý. Jsem myslel, že se to udělají source bloky a oni se neudělali a teď přemýšlím o tom, jak to udělat správně, to když tak, jestli někdo
máte nápad, tak můžete napsat do komentářů. A taky jsem chtěl říct v souvislosti s tím, kolik už máme úkolů hotových, že brzo Skyblock série skončí, a takže pokud máte nějaký zajímavý nápad na sérii, která by Skyblock mohla nahradit, tak to můžete napsat do komentářů. Já mám jeden takový soukromý tip, který vám neprozradím, uvidím, každopádně uvidím, každopádně můžete psát do komentářů, co si myslíte, nebo co byste chtěli za samozřejmě Minecraftí sérii, protože jiný hry jsou na Gamecraftákovi, který mu se taky chystám pořádně věnovat, snad už brzo. A ok, to je asi všechno. Užívejte si jaro, pokud zrovna dneska koukám, že tady ještě venku chumelí. Ale tohle video vydám asi až za pár dní, tak doufáme, že už to jaro konečně začne, že jako už přestane mrznout. A no nic, mějte se hezky, užívejte si života. Pozdravujte všechny kamarády, o kterých víte, že se na mě dívají, a o těch, o kterých víte, že mě nesledujou, tak jim řekněte, ať se na mě klidně začnou dívat, pokud mě třeba je létající zombík. No nic, z toho bychom tady mohli koukat na zombí, to je fakt sranda. Tak jo, mějte se hezky, užijte si života, ahoj!